Pohledem na Marka Melandryhova zdravím u 13. závodu této 2009 sezóny, ve kterém nás čeká velká cena v sanmarínském Misánu. Melandry, na kterého jsme se před malou chvílí dívali, tak ten obsadil v kvalifikaci vynikající druhou pozici. Zde už byl Andrea Dovizioso na továrním stroji Honda. Andrea bude ukončovat první řadu, což znamená, že v kvalifikaci získal třetí místo. Zde je už Jorge Lorenzo, ten je až na pozici 18., což určitě bude pro tohoto Španěla velkým zklamáním. No a tady už jsem já po spackané kvalifikaci v americké Indianapolis se vracím opět na pole position a budu mít tak vynikající startovací pozici do závodu, který nás již za malou chvíli čeká. Červená světla se právě zasínají a závod v sanmarinském Misánu je odstartován. Tak start se mi povedl docela dobrým způsobem. Vypadá to, že do první zatáčky, která je na pravou ruku, bych si mohl první pozici, kterou jsem si vyjel v samotné kvalifikaci, pohlídat, a nakonec se tomu tak i stalo. Ale Dovizioso je za mnou opravdu velmi těsně nalepen. Teďka jsem projel krásně po obrubníku tuto rychlou pravotočivou zatáčku číslo 3. Nyní se dostáváme do zatáčky Rio, kde se poměrně často padá na přední kolo. Můj náskok v tuto chvíli činí 5 desetin na druhého Dovizioso, za třetí tam je poté Canepa a čtvrtý Nicky Hayden, takže start se naopak nepovedl příliš Melandrymu, který skončil v kvalifikaci na pozici druhé, ale teďka ho nemáme ani v první čtyřce, takže tento Ital s číslem 33 na motocyklu Kawasaki v týmu Hayate neodstartoval úplně nejlépe do své, dá se říci, domácí velké ceny. No ale teďka tady je velký problém v zatáčce Tramonto, ale naštěstí jsem si to dokázal pohlídat, ale moc tomu nechybělo a mohli jsem vyjet poměrně mimo trať, ale naštěstí to dopadlo dobře. Ale pozor na tuto rychlou pravotočivou pasáž, ve které dostávám první varování za porušování traťových limitů. Tady mi to také nevyšlo, takže v tom následujícím průběhu tohoto závodu si budu muset dávat velikánský pozor v této rychlé pasáži, která je na pravou ruku a vlastně to ukončuje až ta 14. zatáčka Karo, která je pomalá, ale rovněž na pravou ruku. Nyní už projíždíme zatáčkou Misano a budeme se dostávat do prostoru startu a cíle. Stále jsem na pozici první, ale Dovizioso mě ke konci tohoto kola dokázal slušně stáhnout, protože už tam je rozdíl pouhých 2 až 3 desetin. Během toho kola prvního to bylo dokonce už i k 1 vteřině. No a teď Dovizioso tady klepe velmi nepříjemně a málem se přede mě dostal. Naštěstí jsem to nakonec dokázal před tímto Italem uhájit. Jinak Andrea Dovizioso nedávno právě oznámil, že bude po této sezóně ukončovat svoji bohatou kariéru. A právě v sanmarínském Misánu se Andrea Dovizioso rozloučí se svou bohatou kariérou a odejde do závodního důchodu. A těch zbylých 6 závodů za něho dojede v týmu Wifiu Cal Crutchlow, což je testovací jezdec motocyklu Yamaha, takže Cal Crutchlow se bude vracet do akce na zbylých 6 závodů a dojede tedy v tomto týmu zbytek sezóny 2022. No ale pojďme teďka do tohoto závodu. Teďka se mi povedla o dost lépe projet tato rychlá pravotočivá zatáčka, než tomu bylo v tom minulém kole. Tam jsem dostal právě to jedno varování za porušování traťových limitů. Dovizioso je stále za mnou, ale poměrně těsně. Teďka jsem měl problémy v zatáčce Karo a Dovizioso se dostává na první místo, takže Andrea Dovizioso při své domácí velké ceně bere v tuto chvíli první pozici, i když jsem mu to docela výrazně ulehčil, protože jsem chyboval hned několikrát už během tohoto závodu, ale teďka to Dovizioso dokázal zužitkovat v předjetí. Melandry mezi tím zajíždí nejrychlejší kolo dosavadního průběhu tohoto závodu 1:34.365, takže to je čas, který je v tuto chvíli na jedno kolo nejrychlejší a držitelem je Melandry s číslem 33, ale pozor teď na zatáčku Rio číslo 4, a ve které padá právě Nicolo Canepa, takže jenom jsem upozornil na tento nepříjemný moment. Zatáčka číslo 4, název Rio, brzdí se do ní poměrně nepříjemně a ten předek tam ukluzuje, no a právě Canepa se o tom nejspíše přesvědčil na vlastní kůži. No ale pozor, tady zase v zatáčce Quercia tropím velikánskou chybu a Dovizioso se mi vzdaluje už skoro na rozdíl
jedné vteřiny, takže to je samozřejmě docela nepříjemné a budu muset teďka zkusit Andreju stíhat, ale další chyba v zatáčce Tramonto a pozor, tady je kontakt s Nicky Haydenem, pokud jsem dobře viděl, ano, bylo tomu tak, americký závodník si o mě nepatrně brnknul, ale naštěstí jsme to oba dva dokázali ustát a pokračujeme v závodě i nadále bez pádu. Teďka zase ta série těch rychlých pravotočivých zatáček a až teď přijde pomalejší zatáčka Karo, ve které jsem právě v tom minulém kole hodně zachybovala a Andrea Dovizioso toho dokázal využít a od té doby se drží v čele tohoto závodu. V tuto chvíli má náskok vteřiny a 0,4, takže Dovizioso jede opravdu skvěle a začíná se mi docela nepříjemně vzdalovat. No a v tuto chvíli Andrea Dovizioso nejrychlejší kolo celého závodu 1:33.561, takže v tomto kole jel Andrea o vteřinu a 0,002 rychleji než já, což je docela pořádný rozdíl. No a Andrea Dovizioso začíná docela slušně poodjíždět a začíná se o těch 25 bodů silně ucházet z dnešního závodu, takže jsem zvědavý, zda to Andrea dokáže ustát, nebo se na něho ještě dokážu zpět dotáhnout. Zatím to příliš nevypadá, stále to je nějaká vteřina a 0,4, ale rozhodně to je pro mě o dost lepší průběh závodu než v minulé velké ceně v americké Indianapolis. Tam to opravdu bylo utrpení, děs, běs a bída, jinak se to nazvat ani nedá, ale teďka to vypadá z mého pohledu o dost lépe a držím se stále na pódiovém umístění. A co je hlavně pro mě důležité, tak je to, že Valentino Rossi v kvalifikaci skončil až na 15. místě, což je určitě pro Valentina na domácí trati, kterou zná jako své boty, určitě velikánské zklamání, o tom není žádná pochybnost. No a jsem zvědavý, jak nakonec Valentino Rossi bude válčit v tomto samotném závodě a na jaké pozici se dostaví v cíli, takže to bude také hodně důležité sledovat, kde se nakonec Valentino Rossi objeví, ale jedno je důležité, držím ho za svými zády a v tuto chvíli bych navyšoval svůj bodový náskok právě na Valentina Rossiho, který je v celkovém hodnocení šampionátu za mnou na druhé pozici. No ale teďka mi vychází velmi dobře toto kolo, 1:33.592, tak to už je skoro nejrychlejší kolo celého závodu, chybělo mě nějakých zhruba 60 tisícin plus minus, takže určitě toto kolo nebylo z mého pohledu vůbec špatné, no ale podívejme se na to, i když jsem zajel, dá se říci, nejrychlejší čas závodu, tak Andrea Dovizioso je stále přede mnou vzdálen poměrně o dost. Teďka jsem netrefil zatáčku Rio, ve které spadl v minulém kole Nicolo Canepa z týmu Pramac na motocyklu Ducati. No a mám třetí varování za porušování traťových limitů, takže teďka budu muset být už hodně opatrný, abych nakonec nevyfasoval i ten samotný long lap, který je za 5 porušení traťových limitů. No a bude to teďka pro mě velmi důležité, abych se této chyby vyvaroval. Andrea Dovizioso stále na prvním místě, teďka jsem ho stáhl na brzdách, ale naopak na výjezdu se to zase vrací na nějakou tu vteřinu a půl. Andrea jede opravdu skvělý závod a zatím to vypadá, že by si mohl pro těch 25 bodů dojet, protože ho nemůžu stáhnout, i když se o to snažím už asi 2 nebo 3 kola, ale prostě to nejde. Stále se držím v takovém konstantním rozestupu za tímto italským závodníkem s číslem 4. Zatímco Melandri, který je na pozici třetí, je za mnou o nějakých 6-7, takže tam to je o dost vyrovnanější a musím si spíš ještě dávat pozor, jak to bude vypadat za mými zády, abych nedovolil náhodou nějaký útok buď Melandrimu nebo i Haydenovi, který tam také na mě už v tomto závodě jednou dosti nepříjemně klepal na výjezdu ze zatáčky Tramonto. Teďka tady toto takové nepatrné esíčko, které už je minulostí, projel jsem ho docela dobře, no ale Andrea Dovizioso už se vzdaluje na rozdíl skoro vteřiny a 0,8, takže pro Dovizioso to je další upevnění jeho náskoku, což je pro něho samozřejmě důležitá informace. Teďka jsem projel velmi dobře tuto pasáž a v tuto chvíli bych si zajížděl své nejrychlejší kolo tohoto závodu, i když velmi těsně jsem v mínusu o nějakých 45 tisícin. Pozor teď ale na zatáčku Quercia, která mě v tomto závodě také už párkrát dokázala nachytat. No ale teďka mám prudký nálet do zatáčky Tramonto a nevyplatilo se mi to úplně nejvíce, protože jsem byl zase delší, než bych potřeboval, ale můj náskok trošičku na Melandriho narostl a naopak jsem zase něco málo snížil na Dovizioso, takže to nevypadá úplně nejhůře. V tomto okamžiku jedu svoje nejrychlejší kolo
celého závodu, jak už jsem zmiňoval, uvidíme, jak se mi povede projet ta závěrečná pasáž, no a teďka už jsem se bohužel dostal do plusových čísel, ale nyní už jsem opět v mínusu, takže jsem zvědavý, jak to nakonec dopadne, ještě bude zbývat poslední levotočivá zatáčka, která nese název Misano a budeme prostoru startu a cíle, takže jsem zvědavý, zda to nakonec bude stačit či nikoliv a vypadá to, že jsem zkazil ten závěrečný úsek a nakonec to byl čas 1.33.716, takže se o mé nejrychlejší kolo nejednalo. No ale Dovizioza jsem teďka trošičku stáhl, ale stále to je pro Dovizioza náskok více než pohodlný. Pozor zase na tuto zatáčku Rio, ve které už jsem dneska chytl jedno varování za porušování těch traťových limitů. No a teďka jsem byl delší tady na tom výjezdu, takže uvidíme, zda mi to dá čtvrté varování. Nakonec ne, takže to je pro mě docela dobré, že to takto dopadlo, protože už bych měl ty varování čtyři a to by samozřejmě, jak se lidově říká, smrdělo longlapem, i když už se nacházíme v posledním kole. No ale podívejme se, jak tam skvěle zapracoval Capirossi, který se dostal před Melandriho dokonce na třetí místo, tak to je pro Lorise samozřejmě situace více než dobrá a tento Ital na motocyklu Suzuki v tuto chvíli drží třetí místo a znamenalo by to pro něho 16 bodů do celkového hodnocení šampionátu, takže určitě Capirossi musí být s koncem tohoto závodu velmi spokojen, protože se tam z ničeho nic vyloupl a drží třetí místo, předjel jak Haydna, tak i svého krajana Melandriho, takže pro Capirossiho to je samozřejmě pozitivní konec tohoto závodu, o tom není žádná debata. No a jsem zvědavý, zda to dokáže udržet. Jedno je jisté, Andrea Dovizioso si dojíždí pro vítězství v tomto závodě v sanmarínském Misánu. Já jsem ještě docela hodně pokazil tu poslední levotočivou zatáčku, která se jmenuje Misano. No a můžu být rád, že jsem měl dostatečný náskok na to, aby se přede mě ještě nedokázal Capirossi nebo Melandri dostat, takže jsem to nakonec v pohodě udržel a beru tedy z tohoto závodu důležitých 20 bodů. Na třetím místě závod nakonec dokončil Loris Capirossi, který v samotném závěru dokázal udolat Marka Melandriho, na kterého tedy zbyly brambory při své domácí velké ceně, ale i tak Melandri se zde prezentoval velmi dobře. Pátý Nicky Hayden, na šestém místě můj týmový kolega z týmu RVho Poncharala, tedy James Towsland, sedmý Gábor Talmáči, osmý Mika Kallio, devátý Tony Elias, desátý až Valentino Rossi, takže jsem na něho dneska získal důležitý tuším 14 bodů, což se určitě ve zbytku sezóny bude hodit. 11. Chris Frumulen, 12. Colin Edwards, 13. až Jorge Lorenzo, takže i pro Lorenza tento závod je velikánským zklamáním a továrním motocyklům Yamaha tento závod tedy absolutně nevyšel. 14. až Dani Pedrosa, to je další závodník, který se normálně uchází o ty nejvyšší příčky, tentokrát to jsou pro Pedrosu pouhé 2 body a na 15. a posledním bodovaném místě tento závod dokončil Francouz Randy Depuně, který nakonec zajel i nejrychlejší kolo celého závodu, tak se na to podívejme. Randy Depuně minuta 32 vteřin 921 tisícin a je tedy nejrychlejším závodníkem této velké ceny na jedno kolo. 16. Nicolo Canepa, který měl během závodu pád, 17. Sete Gibernau, 18. Alex De Angelis, 19. až Casey Stoner, ten určitě také nebude s tímto výsledkem vůbec spokojený a všechno uzavřel Japonec Yuki Takahashi. Pojďme se podívat, jak to vypadá v celkovém hodnocení šampionátu, tam jsem si navýšil můj náskok na Valentina Rossiho už na 35 bodů, což je situace pro mě velmi příjemná. Na třetí pozici se udržel Casey Stoner, i když v dnešním závodě nebodoval, na čtvrté místo se vyhoupl Andrea Dovizioso a na pátou pozici klesl Jorge Lorenzo. Takže takovýmto způsobem dopadla velká cena v sanmarínském Misánu. Pokud se vám toto video líbilo, tak budu rád, když mě podpoříte lajkem, popřípadě odběrem a u dalšího závodu, který se pojede v portugalském Estorilu, zatím čau!